Takhle teď vypadají všechny školy, prázdné třídy i chodby. Situace s pandemií koronaviru a zákaz kontaktní výuky přesunul vzdělávání domů a do online prostředí. Všechny hradecké školy se této situaci velmi operativně přizpůsobily. Například na základní škole Pouchov vyučují prostřednictvím aplikace Microsoft Teams. V podstatě, když to vezmu podle prvního stupně a druhého stupně, tak na prvním stupni jsme to nechali tak, že každý třídní učitel má nastavená nějaká komunikační pravidla už z doby, kdy se běžně vyučovalo. To znamená, tam do toho učitelům nějakým výrazným způsobem nezasahujeme a každý učitel to dělá podle svého. Na druhém stupni jsme nejprve zvolili cestu, že všem žákům byly založeny e-mailové schránky, to znamená adresy, na které jim učitelé posílali práci. Protože to nebylo až tak úplně efektivní, jsme zvolili využití nástroje Teams od Microsoftu, takže někteří učitelé, kteří o to projevili zájem s tím dělat, tak prostě se to naučili a učí se samozřejmě i průběžně a žákům zadávají práci tímto způsobem. A takhle to už vypadá v praxi. Telefon nebo počítač v domácím prostředí a přes aplikaci se nejen zkouší, ale probírá i nová látka. Učíme se přes aplikaci Teams a naše paní učitelka udělá každý den vlastně jednu skupinu, my se na ní připojíme a vlastně normálně se učíme. Dneska jsme probírali i novou látku a je to vlastně úplně v pohodě. Nové způsoby museli hledat nejen klasické školy, ale i ty umělecké. Každý ty svoje žáky zná nejlíp, takže někdo posílá testíky, někdo kvízy, někdo natočí pohádky, někdo natočí vlastní video, někdo učí přes Skype nebo přes WhatsApp nebo nějaký další způsoby, takže opravdu to je velice různý. Do online výuky se zapojily všechny umělecké obory z už Střezina a k vidění na sociálních sítích jsou už i první umělecká a hudební díla. Chtěli bychom tu radost dávat i teď, čili vítáme nápady na různé třeba i programy. Mám tady už odkazy od kolegů na večerní program pro celou rodinu, když už je nebude bavit seriál nebo něco, tak aby se u toho zabavili, aby strávili nějak čas, když bude potom ponorka časem a uvidíme, jak se to bude vyvíjet.